3 kilometry jižně od Benátek, uprostřed laguny, leží ostrov, který se nesmí navštěvovat. Není to vojenská zóna, není to přírodní rezervace, je to prostě místo, kam vás nenechají vstoupit. Oficiálně kvůli bezpečnosti. No, neoficiálně, protože na tom ostrově zemřelo tolik lidí, že i místní rybáři se mu vyhýbají už po generace. To je Poveglia, ostrov, který místní nazývají ostrovem smrti, nebo ostrovem, ze kterého se nikdo nevrací. Pro mnohé je to nejstrašidelnější místo v Evropě a možná i na světě. Není to jen pověst, je to historie. Historie morových jam, ze kterých vyčnívají kosti. Historie psychiatrické léčebny, kde se prováděly experimenty. Historie tisíců lidí, kteří na tomhle ostrově strávili své poslední chvíle v utrpení. Já jsem Jake z kanálu Fragmenty a dnes se společně vydáme na Poveglii. Zjistíme, jak se krásný ostrov v srdci Benátek stal masovým hřbitovem. Proč tam bylo pohřbeno přes 100 000 lidí? A co se děje na místě, kde se smrt stala denním chlebem? Užijte si video. Místo samotné a jeho začátky. Poveglia leží v jižní části Benátské laguny, přesně mezi Benátkami a Lidem. Poveglia je malá, necelých 8 hektarů. Z Piazza San Marco je to necelé 3 kilometry. Můžete ji vidět z pobřeží. Zdi rozpadlých budov, vysokou zvonici, stromy, které pohltily to, co tam kdysi stálo. Dnes je to místo zarostlé, opuštěné a tiché. Ale nebylo to tak vždycky. První zmínky o Poveglii se objevují už v roce 421 našeho letopočtu. To se v této části světa odehrávala jedna z největších migračních katastrof antiky. Římská říše se hroutila. Ze severu přicházely barbarské kmeny, Vizigóti, Hunové vedení Attilou. Města na pevnině byla v plamenech. Padova, Este, další osady, vypleněné, zničené. Kam utekli lidé? Do laguny. Na malé ostrůvky, kde se dalo ukrýt, kde byli chráněni vodou. Poveglia byla jedním z těchto útočišť. První osadníci tam postavili dřevěné domy na kůlech nad bažinami. Živili se rybolovem, těžbou soli a pěstováním révy. Bylo to skromné, ale klidné místo. Komunita několika set lidí, kteří žili mezi zemí a vodou. Typicky po Benátsku. Postupem času Poveglia vzkvétala. Do středověku tam byla funkční osada s vlastní správou, kostelem zasvěceným svatému Vitálovi, malým přístavem. Lidé obchodovali s Benátkami, pěstovali zeleninu, vařili víno. Žili tam celé rodiny, generace po generaci. A pak přišla válka. V roce 1379 vypukl konflikt známý jako válka o Chioggia. Byla to součást dlouhého soupeření mezi dvěma velkými námořními mocnostmi, Benátskou republikou a Janovskou republikou. Obě chtěli ovládat obchodní trasy ve Středozemním moři. A teď se ta válka přenesla přímo do Benátské laguny. Janovské válečné lodě pronikly hluboko do laguny. Benátky byly v ohrožení. Republika musela jednat rychle. Obyvatelé Poveglie dostali rozkaz evakuovat se okamžitě. Vzít si jen to nejnutnější a přestěhovat se na jiné ostrovy, hlavně na Giudeccu, která byla blíž centru Benátek a lépe chráněna. Lidé odešli, nechali za sebou domy, pole, vinice, všechno. A Benátská republika ostrov přeměnila ve vojenskou pevnost. Postavila tam 8hrané opevnění s dělostřelectvem. Cíl byl jasný. Ovládat průjezdy do laguny. Kontrolovat, kdo může projet a kdo ne. Pevnost stojí dodnes. Je to jedna z mála původních struktur, které na ostrově přežily. Benátky nakonec válku vyhrály. Janovci byli poraženi, ale obyvatelé Poveglie se nikdy nevrátili. V roce 1527 se Doge, což je italská hodnost vůdce, rozhodl nabídnout ostrov kamaldulským mnichům. Odmítli. V roce 1661 byli potomci původních obyvatel vyzváni, aby tam obnovili osadu. Ti také odmítli. Proč? Co je na tom místě odrazovalo? Možná už tehdy věděli, co přijde. Možná tam už tehdy byla cítit pověst o něčem temném. Nebo možná jen nechtěli žít na izolovaném ostrově, který byl strategicky důležitý, ale hospodářsky nevýhodný. Ať tak či onak, Poveglia zůstala prázdná. Po 200 let tam nikdo nebydlel.
Stála tam jen opuštěná pevnost a chátrající zbytky starého kostela. A pak v 18. století našla Poveglia svůj nový účel. Účel, který ji proměnil v místo hrůzy. Mor a masové hroby. Píše se rok 1348. Do Evropy přišla černá smrt, jinak taky dýmějový mor nebo bubonický mor, který byl způsobovaný bakterií Yersinia pestis. A šířil se obchodními trasami z Asie přes Konstantinopol na Sicílii, do Janova a do Benátek. Šířil se pomocí lodí, krysy, blechy na krysách, blechy na lidech, no a Benátky byly obrovským obchodním centrem. Lodě tam přijížděly ze všech koutů známého světa. Hedvábí z Číny, koření z Indie, otroci ze Středomoří, no a s tím lepším nemoci. Když mor udeřil poprvé, Benátčané nebyli připraveni. Nikdo nebyl. Nerozuměli tomu, jak se nemoc šíří. Mysleli si, že je to trest od Boha, nebo špatný vzduch. Proto se tomu říkalo malaria, špatný vzduch, odtud malária. Ale ať už byla příčina jakákoliv, efekt byl devastující. Odhaduje se, že v Benátkách během první vlny moru v letech 1348 až 1353 zemřelo 50 až 60% obyvatel. Z města o 100 až 150 tisících lidí zůstalo naživu možná jen 50 tisíc. Ulice byly lemované mrtvými. Domy byly opuštěné, protože celé rodiny vymřely. Těla začala překážet. Hřbitovy byly přeplněné. Místní kostely nestíhaly pohřbívat. Každý den umíralo 25 až 30 lidí jen v okolí Rialského mostu. Mrtvoly se v letních vedrech rozkládaly rychle. Pach byl nesnesitelný. Nemoc se šířila dál. Benátčané se poučili. Po té první vlně pochopili základní věc. Izolace funguje. Pokud od sebe oddělíte zdravé a nemocné, můžete šíření zpomalit, možná zastavit. Proto vznikly lazarety, karanténní stanice. První byla Lazzaretto Vecchio, postavená v roce 1423. Druhá Lazzaretto Nuovo v roce 1468. Byly to ostrovy, kam posílali nemocné a podezřelé z nemoci. Pokud byste tehdy přijeli lodí do Benátek a někdo na palubě by měl příznaky, horečku, otoky pod krkem, v podpaží, v tříslech, celá loď by musela zakotvit v karanténě na 40 dní. Odtud slovo quarantina, 40. No a fungovalo to částečně. Epidemie se zpomalily, ale mor nikdy úplně neodešel. V roce 1576 přišla další vlna. Zabila dalších 50 tisíc lidí v Benátkách, téměř třetinu populace. A v roce 1630 přišla nejhorší vlna ze všech. Mor dorazil z pevniny, přinesený vojáky z 30leté války. Šířil se z Verony, pak do Benátek. Během pouhého roku populace Benátek klesla ze 140 tisíc na méně než 100 tisíc. Zemřelo přes 46 tisíc lidí. A teď si představte tu logistiku. Stovky mrtvol denně. Kde je pochováte? Jak je spálíte? Jak se zbavíte všech těch těl? Lazzaretto Vecchio a Lazzaretto Nuovo nestačily. Byly přeplněné. Potřebovali další místo. Izolované. Daleko od města. A velké dost, aby pojalo tisíce těl. Poveglia. V roce 1776 přešla Poveglia pod pravomoc Magistrato alla Sanità, což byl úřad veřejného zdraví Benátské republiky, něco jako ministerstvo zdravotnictví. Začala fungovat jako kontrolní bod. Každá loď přijíždějící do Benátek musela zastavit u Poveglie. Kontrola nákladu, kontrola posádky. Pokud měl někdo příznaky, celá loď musela zůstat v karanténě. A přesně tohle se v roce 1793 stalo realitou. 2 lodě zastavily u Poveglie a ukázalo se, že mají na palubě případy moru. Nemocní byli převezeni na ostrov a od té chvíle se Poveglia stala trvalou karanténní stanicí. Ale nebylo to jen o karanténě. Bylo to o smrti. Lidé přivezení na Poveglii tam nebyli proto, aby se uzdravili. Byli tam, aby tam zemřeli. V 18. století ještě neexistovala léčba moru. Antibiotika, ta přišla až ve 20. století. Takže když jste se nakazili morem, vaše šance na přežití byly minimální. Dýmějový mor má bez léčby mortalitu přes 50%. V
Plicní forma, když se bakterie dostanou do plic, má mortalitu 90 až 95%. A septická forma, když se bakterie dostanou do krve, téměř 100%. Příznaky jsou brutální. Horečka, zimnice, odtok lymfatických uzlin, které narostou do velikosti pomerančů. Nazývají se bubony. Odtud taky jiný název pro dýmějový mor, bubonický mor. Bolest je nesnesitelná. Kůže kolem těchto bubonů zčerná. Gangréna se rozvíjí v prstech, na nose, na uších. Mrtvé tkáně vydávají hrozný zápach. A pak smrt. Většinou během 3 až 5 dní. A představte si teď povély během těchto epidemií. Staré budovy na ostrově, bývalá skladiště, vojenská kasárna. Ty byly přeměněny na nouzové ubytovny. Nemocní byli cpáni dovnitř. Desítky, stovky lidí v jedné místnosti. Ležící na slámě, v horečkách, křičící bolestí, umírající. Lékaři mohli dělat jen málo. Pouštění krve. Mysleli si, že to pomůže vyčistit tělo. Nefungovalo to. Bylinkové obvazy. Nefungovaly. Modlitby. Také nefungovaly. Takže lidé jen umírali. Jeden po druhém. Den co den. A mrtvoly? Ty se museli nějak zlikvidovat. Zpočátku je pohřbívali. Kopali velké jámy. Morové jámy. A házali tam těla. Jedno na druhé. Někdy posypané vápnem, aby se zpomalil rozklad. Někdy ne. Ale pak začaly jámy přetékat. Bylo prostě příliš mnoho mrtvých. Takže je začali pálit. Obrovské hranice. Hořely dnem i nocí. Dým se valil nad lagunou. Zápach byl cítit až v Benátkách. Popel padal jako sníh, na vodu. Jeden kronikář z 16. století, Rocco Benedetti, popsal Lazareto Vecchio, jeden z dalších karanténních ostrovů, jako místo, kterému připomínalo peklo. Říkal, že tam každý den umíralo nejméně 500 lidí. A Poveglia byla stejná, možná horší. Odhady říkají, že během 18. a 19. století, tedy během období, kdy Poveglia fungovala jako karanténa, tam zemřelo a bylo pohřbeno nebo spáleno přes 100 000 lidí. Některé zdroje uvádějí až 160 000 lidí. 100 000 prostě. Představte si to. Malý ostrov, 8 hektarů a 100 000 mrtvých pohřbených v zemi, v jámách, v masových hrobech. A tady vznikla pověst, pravděpodobně přehnaná, ale vypovídající o tomto místě. Pověst, že půda Poveglie je z 50% lidský popel. Z uhelnatělé lidské kosti dodnes vyplouvají na břeh. Rybáři se tomu místu vyhýbají, protože nechtějí v sítích najít kosti nebo lebky. Archeologické výzkumy potvrdily existenci morových jam. V roce 2000 byla na blízkém Lazareto Nuovo objevena masová jáma s 1500 těly. Vědci předpokládají, že podobné jámy jsou i na Poveglii, možná ještě větší. Ale úplný archeologický průzkum nebyl nikdy proveden. Poveglia nebyla jen karanténní stanice. Bylo to smetiště. Místo, kam posílali lidi, o kterých věděli, že zemřou. Místo, kde se zbavovali problému a ponechali mrtvé, aby tam hnili pod zemí. V roce 1814 po pádu Napoleona byl Lazaret uzavřen. Ostrov byl opět opuštěn. Mrtvoly zůstaly v zemi, popel v půdě. Ticho se vrátilo. Ale příběh Poveglie neskončil. Psychiatrická léčebna a legendy. Píše se rok 1922, 100 let po zavření lazaretu. Poveglia byla stále prázdná. Rozpadlé budovy, zarostlý ostrov, kosti v zemi. A pak se italská vláda rozhodla dát ostrovu nový život, nový účel. Rozhodli se, že tam postaví psychiatrickou léčebnu. V době, kdy se to stalo, byla péče o duševně nemocné v Itálii, no a většině světa, primitivní a často krutá. Duševní nemoc byla stigmatizována. Lidé, kteří trpěli depresí, schizofrenií, bipolární poruchou nebo dokonce jen fyzickým postižením, byli zavíráni daleko od společnosti. Pryč z očí, pryč z mysli. No a Poveglia byla perfektní, izolovaná, daleko od města. Nikdo nemusel vidět, co se tam děje. Nikdo nemusel poslouchat ten křik. Existující budovy z doby lazaretu byly přeměněny na oddělení léčebny. Chodby, místnosti, mříže na oknech, silné dveře na zámky. Pacienti tam byli posíláni proti své vůli. Někteří skutečně trpěli vážným duševním onemocněním. Jiní
Jiní tam byli prostě proto, že se nechovali podle normy. Žena, která byla příliš rebelská. Muž, který nesplňoval společenská očekávání. Zločinci, bezdomovci. Všichni zavřeni na stejném místě. A léčba? Léčba v psychiatrických léčebnách ve 20. letech a 30. letech minulého století byla děsivá. Elektrokonvulzivní terapie, tedy elektrošoky. Lobotomie, tedy operace, při které byl ničen přední lalok mozku, aby pacienti byli klidnější. Často to znamenalo, že se z nich staly jen prázdné schránky. Omezení pacientů svěracími kazajkami nebo připoutáním k posteli. Izolace ve tmě po dobu týdnu. Nikdo to moc nekontroloval. Zákon sice existoval, ale kdo by ho tam vynutil? Ostrov byl odříznutý. Personál žil přímo tam na místě a pacienti neměli způsob, jak komunikovat s vnějším světem. A právě tady začínají ty nejtemnější legendy. Podle místní pověsti tam byl lékař. Jmenoval se údajně Paolo, i když to jméno se objevuje pouze v některých příbězích, ne ve všech. Tento lékař byl fanatik. Byl posedlý myšlenkou, že dokáže vyléčit duševní nemoci radikálními experimenty. Prováděl lobotomie ručními nástroji, bez anestézie. Pacienti křičeli, svíjeli se. Někteří zemřeli během operace. Jiní přežili, ale už nikdy nebyli stejní. Jejich osobnost byla zničena. Podle legendy věznil pacienty ve zvonici. Vysoká věž, která kdysi patřila ke kostelu San Vitale. Ta se stala místem mučení. Doktor tam údajně experimentoval nejhorším způsobem. Uvazoval pacienty, ponechával je tam dny, týdny. A pak se začalo něco dít. Pacienti začali tvrdit, že vidí duchy. Postavy v tmavě modrých šatech, vypadající jako moroví doktoři, s dlouhými zobáky, v pláštích, procházející chodbami, šeptající, varující. Je to zlý muž, říkali duchové. Chce vám ublížit. Personál to ignoroval. Samozřejmě, že pacienti vidí věci. Jsou šílení. To je přece důvod, proč jsou tady. Ale pacienti trvali na svém. Říkali, že duchové jsou reální. Že to jsou duchové těch, kteří zemřeli na mor. A že ty duchové jsou rozlobení. A že ostrov je prokletý. Hromadná hysterie se rozšířila. Pacienti křičeli uprostřed noci. Odmítali jíst. Někteří se pokoušeli uprchnout, skákat z oken, plout přes lagunu. Většina z nich se utopila. A doktor se snažil hysterii kontrolovat. Podával sedativa, izoloval ty nejhlasitější, ale nefungovalo to. A pak, podle legendy, začal i on vidět duchy. V noci, když procházel chodbami, slyšel hlasy. Viděl postavy ve stínu. Přestával spát. Stával se paranoidním. Věřil, že ho duchové pronásledují, že ho chtějí potrestat za to, co dělal. A jednoho dne, údajně kolem roku 1930, vystoupal na zvonici. Stál na její nejvyšší části, podíval se dolů a skočil. Někteří říkají, že skočil sám, protože se zbláznil. Jiní říkají, že ho shodili duchové. Legendy se liší, ale podle všech verzí příběhu nepřežil pád. Ne kvůli nárazu. Podle legendy, když padal, vyvalila se z brány zvonice tajemná mlha. Ta mlha ho prý zachytila a udusila ho. A pak jeho tělo dopadlo na zem. Mrtvé, ale ne kvůli pádu. Kvůli té tajemné mlze. Je to pravda? Téměř jistě ne. Historici našli velmi málo důkazů o tomto doktorovi Paolovi. Žádné oficiální záznamy o jeho existenci, žádné soudní spisy, žádné zprávy v dobových novinách. Příběh se pravděpodobně stal součástí místního folkloru. Pak byl zveličen médii, zvláště americkými televizními pořady o paranormálních jevech jako Ghost Adventures, které natáčely epizodu na Povelii a prezentovali ten příběh jako fakt. Ale je pravda, že na Povelii existovala psychiatrická léčebna. Je pravda, že pacienti tam byli podrobováni brutálním léčbám, včetně lobotomií a elektrošoků. Je pravda, že mnoho z nich tam zemřelo. Mezi rozpadlými budovami dodnes najdete cedule Reparto Psychiatria, psychiatrické oddělení, rezavé invalidní vozíky, rozbité postele s kovovými rámy, rozbité sklo, omítku padající ze stěn. Atmosféra toho místa je náročná. Není to jen kvůli pověstem, je to kvůli tomu, co tam opravdu bylo. Utrpení,
izolace a smrt. Léčebna fungovala až do roku 1968. Pak byla zavřena. Personál odešel. Pacienti byli přemístěni jinam. A Poveglia byla znovu opuštěna. Po krátké době byla využívána k zemědělství, ale pak i to skončilo. Budovy začaly chátrat. Příroda si je začala brát zpátky. Popínavé rostliny obalily zdi. Stromy prorostly okny. Střechy se zhroutily. Ostrov se stal legendou. A Poveglia zůstala opuštěna. Tentokrát na pořád. Současnost a budoucnost. Dnes je Poveglia oficiálně uzavřená pro veřejnost. Italská vláda zakázala vstup na ostrov. Oficiálně kvůli bezpečnosti. Budovy jsou v tak špatném stavu, že hrozí zřícením. Podlahy jsou prohnilé, stropy se rozpadají. Je to nebezpečné. No a neoficiálně? Možná proto, že nechtějí, aby se to místo stalo turistickou atrakcí. A přesto se Poveglia stala celosvětově známou. Paranormální badatelé ji nazývají jedním z nejstrašidelnějších míst na světě. Televizní pořady o duchách tam točily své epizody. YouTubeři se tam pokouší dostat ilegálně, aby natočili videa. Pověsti jsou všude. Lidé, kteří se tam dostali, tvrdí, že slyšeli křik, že viděli postavy v oknech budov, že slyšeli zvonění ze zvonice, i když zvon už dávno neexistuje. Že cítí, jako by tam na ně někdo dohlížel. Je to pravda? Kdo ví? Lidská mysl je mocná věc. Když víte, že jste na místě, kde zemřelo 100 000 lidí, kde byli mučeni pacienti, vaše představivost dokáže hodně. Ale nemusíte věřit na duchy, abyste cítili tíhu tohoto místa. V roce 2014 se italská vláda rozhodla ostrov prodat. Vypsala aukci. Nabídla 99letý pronájem Poveglie, aby získala peníze a snížila státní dluh. Několik zájemců se přihlásilo. Nejvyšší nabídka přišla od italského podnikatele Luigiho Brunara. 513 000 eur. Plánoval investovat 20 milionů do renovace a přeměnit ostrov na luxusní resort nebo hotel. Ale smlouva nebyla nikdy podepsána. Projekt nesplňoval všechny podmínky. Jiné zdroje říkají, že nabídka byla prostě příliš nízká. No a díky bohu, místní obyvatelé Benátek byli zděšeni. Myšlenka, že Poveglia, místo s takovou historií, bude prodána soukromému investorovi a přeměněna na turistickou atrakci, je rozčílila. Žena jménem Patricia Veclani založila skupinu zvanou Poveglia per tutti, Poveglia pro všechny. Cílem bylo zachránit ostrov před privatizací a udržet ho pro veřejné dobro. Skupina měla přes 4500 členů. Vybrali 460 000 eur a v srpnu 2025 získali 6letý pronájem severní části ostrova od italského státu. A co s tou částí chtějí dělat? Chtějí tam udělat park. Ne pro turisty, pro místní, pro Benátčany. Benátky trpí overturismem, což je prostě přílišný turismus. Každý rok tam přijede téměř 30 milionů turistů. A to město má méně než 50 000 stálých obyvatel. Turisté zahlcují úzké uličky. Airbnb bere bydlení místním. Ceny rostou. Tradiční život Benátek se rozpadá. Veclani a její skupina viděli v Poveglii příležitost. Možnost vytvořit místo jen pro Benátčany. Oázu klidu. Místo, kam turista nemůže. Nebyla to jen zlost, řekla Veclani. Bylo to celkem traumatizující uvědomit si, že naše město může být rozebrané a prodané tomu, kdo nejvíc nabídne. Jako kdyby se Řím rozhodl prodat fontánu di Trevi. Plán zahrnuje obnovu ostrova, ale citlivým způsobem. Vysazení stromů, vytvoření stezek. Za spolupráce s univerzitou ve Veroně na studiu ekologického a sociálního dopadu. Ale nebude to turistická atrakce. Nebude to další místo, kde se budou dělat selfiečka s památkami. Bude to místo pro klid, pro komunitu, jako památka. Vzpomínky na ostrov jsou protkané bolestí, řekl Massimo Pera, další člen skupiny. Ale my to chceme změnit v místo radosti. Je to inspirující. V době, kdy se zdá, že všechno může být zbožím a prodáno, se místní lidé postavili a řekli ne, tohle místo patří nám. Patří historii a patří těm, kteří tam zemřeli. Ale co s těmi legendami? Co s duchy? Co s prokletím? Pravda je, že Poveglia není strašidelná kvůli nadpřirozeným silám. Je strašidelná kvůli lidskému utrpení.
Kvůli morovým jamám plných kostí. Kvůli pacientům, kteří byli izolováni a zneužíváni. Kvůli desetiletím bolesti a smrti nahromaděným v půdě. To je skutečně strašidelné. Ne duchové, ale ta skutečnost. A možná právě proto to místo potřebuje uzdravení. Možná právě proto místní chtějí z Povélie udělat park. Ne pro turisty hledající morbidní zážitek. Pro lidi, kteří tam mohou přijít, posadit se pod strom a tiše si připomenout ty, kteří tam trpěli. Památka není jen o turistických atrakcích. Je o respektu, o uznání toho, co se stalo. A o tom, že to místo může mít budoucnost odlišnou od své minulosti. Povélia zůstává uzavřena. Zvonice, ta ikonická věž, která je vidět z dálky, je stabilizovaná, ale vstup je zakázaný. Zbytek budov pomalu mizí pod vegetací. Příroda si ostrov bere zpět. No a možná je to dobře. Možná některá místa prostě potřebují odpočívat. Rybáři se Povélii stále vyhýbají. Ne kvůli duchům, ale kvůli úctě. Kvůli tomu, že ví, co tam leží, v té půdě, pod vodou a tak. Povélia je nejděsivější ostrov na světě ne proto, že tam straší duchové, ale proto, že tam opravdu zemřelo hodně lidí. Mor, utrpení, šílenství, smrt. To všechno zanechává stopu. Ne nadpřirozenou, ale lidskou. A my jako společnost máme odpovědnost na to pamatovat. Pamatovat na ty, kteří tam zemřeli v agónii během morových epidemií. Pamatovat na pacienty, kteří tam byli uvězněni a týráni. Pamatovat, že historie není jen o velkých bitvách a slavných vítězstvích. Mnohdy je taky o utrpení úplně obyčejných lidí. Ostrov Povélia sice leží opuštěn, ale není zapomenut. Tohle byl rozbor nejděsivějšího ostrova na světě. Pokud vás tohle video bavilo, dejte like, dejte odběr, napište mi do komentářů, jaké místo byste chtěli rozebrat příště. Děkuju za sledování a vidíme se příště. Mějte se, ahoj.